Až budete náměstkem od 1. září ministra zdravotnictví, tak se zasadíte o to, aby měla veřejnost lepší informace o datech, se kterými stát pracuje? Já narážím třeba i na iniciativu Chceme data, kterou spustila skupina Koronerv. Tam jsou známí odborníci, například rektorka brněnské Mendelovy univerzity Danuše Nerudová se na sociálních sítích přímo pozastavila u toho přepočtu, o kterém mluvíme. Tak budete chtít, aby dostávala veřejnost lepší data a lépe o nich byla o nich informována? To jsou dvě otázky. Otázka jedna je na data, druhá věc je na tu formu té informace, tak ta forma informace samozřejmě na tom je třeba pracovat a to jsou jako, tak jako celá komunikace mezi lidská, to je nekončící proces. To je dobré, když ty dvě strany, když ta jedna něco řekne, ta druhá se může zeptat. Když ta druhá, která se ptá, tak to není spojeno rovnou s odsudkem a rovnou s předpojatostí. To je věc dialogu. Co se týče té dostupnosti dat, tak já nejsem ještě náměstkem, já to sleduji stejně jako všichni my občané. Ale budete, nebo to pořád zvažujete? To budu. Ale to, že jim nejsem, to znamená, že nemám ty informace v tom úplném celku, jak by třeba i mě zajímaly a budu se k ním postupně dostávat. Ona práce s daty je podmíněna zákonem, takže ÚZIS, který je momentálně ten největší producent a kumulant hlavně dat, tak ten má zákonný rámec, jako není dost dobře možné, aby každé zájmové sdružení se ptalo na všechna data, protože tady máme bariéry v podobě GDPR, lékařské tajemství a podobně. Takže ono to není tak úplně jednoduché, že jako jaká data si vzpomeneme, tak je budeme požadovat. Ale samozřejmě, že mi záleží na tom, aby ta informovanost, která je ze zákona možná, tak aby byla naplňována tím nejlepším možným způsobem. Já když se na to zeptám možná ještě jednodušeji, jestli bychom neměli jako veřejnost dostávat taková data nebo takové údaje, které nám pomůžou se zorientovat rychleji, zda stát zvládá epidemii COVID, zda je dobré přistoupit k nějakým restriktivním opatřením nebo můžeme zůstat klidní. Třeba člen iniciativy COVID-19, který stál u zrodu chytré karantény, Pavel Doležel, si myslí, že by to mohla být informace o tom, kolik lidí se nepodaří otestovat a odtrasovat 48 hodin, protože potom, pokud se to nestihne, tak jsou potenciálně nebezpeční a ta nemoc se šíří nekontrolovatelně nebo méně kontrolovaně a ta data v tomhle směru nám chybí, nebo tento údaj, pak bychom možná věděli, jestli to stát zvládá. Myslíte, že tohle je dobré vodítko? Myslím, že opět ta otázka má dvě roviny. Jedna věc je ta, že těžko říct, jako veřejnost chce data, asi každý fragment chce data jiná, různým způsobem veřejnost různým datům rozumí, takže ono, ani ten požadavek se nenechá artikulovat úplně snadno. Druhá věc je ta, že tady paradoxně, a to je opět možná komunikační dluh, nevím, že veřejnost by měla být, nebo a to se týká nás všech, že bychom měli být maximálním způsobem spolupracující právě co se týká produkce těch dat. Mě třeba zaráží, že když se hovoří o chytré karanténě, tak to zdaleka není jenom jako nějaká e-rouška nebo něco takového. Ten projekt je mnohem komplexnější z hlediska dostupnosti kapacity laboratoří, z hlediska dostupnosti odběrových míst a mnoho dalších parametrů. Ale třeba mezi veřejností je hluboce, já se raději většinou nedívám na diskuze pod články, přesto mi to někdy ujede ten zrak. A tak vidím, jak jako panuje poměrně široký odpor třeba proti tomu projektu Mapy.cz nebo té e-roušce, že u nás máme zaregistrováno něco snad kolem 200 tisíc lidí. Z bezpečnostních důvodů, myslíte, lidé se obávají dávat svá data? No, to je právě tom důvodu neúplně rozumím, protože já si, teďka to je jenom si dovolím takový bonmot, jako já si myslím, že jako asi nikoho ze státní správy nezajímá, trávíme-li večer v restauraci té či one, ale fakticky samozřejmě, že odbočí od toho bonmotu, teďka mluvím vážně, je potřeba, aby ta data za jednotlivce byla velmi pečlivě ošetřena, aby nemohla být zneužitá. Nicméně ty aplikace se používají v celé Evropě napříč světem a na jednu stranu chceme-li data, musíme být samozřejmě i ochotní se podílet na tom, že ta data budou generována. Takže já si myslím, že tady je... Tedy musí být k dispozici. Přesně tak. A já si myslím, jako musí samozřejmě existovat garance, že nebudou zneužita, co by zneužito být mohlo, tak se nesmí dostávat do public domain, ale ani jako volně do rukou státní správy. Ale to jsou všechno problémy, které se dají řešit. Mě vadí spíš jako tak obecná filozofická předpojatost,
že jako stát musí zvládnout epidemii a já v zásadě jako celkem vlastně nemusím nic a činím, jako přesouvám svůj postoj do nějaké spíš politické než racionální roviny. Tady to je opravdu situace, která tady nikdy nebyla. Jsme všichni situaci, kterou nikdo z nás nepamatuje a proto si myslím, že je to i náš společný závazek.